Jsou dva a tři a ještě víc, jezdí světem jako nic. Každý barvu jinačí, náklad svůj vždy roztlačí. Úkol velký vždycky mají, tak na cestu se vydávaj. S přáteli je Tomáš rád, míří přímo k vám. Záchranář Filip. Filip je velmi sebevědomý malý naftový nákladní vůz. Když přijel na Sodor poprvé, vyzval Gordona k závodu. Oho. Na značky? Připravit? Jeď! Juhu! Pryč! A Filip potom všem vyprávěl, že vyhrál, i přesto, že se k němu Gordon nepřidal. Ach jo. Jednoho dne pracoval Filip na kolejišti. Ahoj Filipe, jak se dnes máš? Skvěle Tomáši, děkuju. Hele, koukni, jak rychle se dostanu na druhou stranu kolejiště. Co je to s tebou, Jamesy? Tlustý přednosta chce, abych zase táhl nákladní vlak. Jsem úžasná lokomotiva, Tomáši. Neměl bych táhnout staré špinavé vazy. Jamesy, viděl jsi, jak jsem jel rychle? Ne, Filipe, nedíval jsem se. Mám ti to ukázat znovu? Jen do toho, Filipe. Ukaž nám to znovu. Dobře, připraveni? Jdu na to! Tomáš měl malého Filipa rád, ale ne všechny lokomotivy z něj byly nadšené. Ta nová lokomotiva se tak předvádí, pořád mluví jen sama o sobě. Předvádí? Legrační, že to říkáš zrovna ty, Jamesy. Viděl jsi mě? Už jsi mě viděl, Jamesy? Jo, viděl jsem tě. Nevšímej si ho, Filipe. Je navručený, protože musí táhnout vagóny. To jsou tvoje vagóny? Právě jsem je přesunul. Byla to hračka. Většinou táhnu mnohem víc. Jsem moc silný vůz. Ty silný? No, žádný strach. Já si před odjezdem naberu ještě spoustu vagónů. Počkej a uvidíš. Tak dobře, ale vsadím se, že ne tolik jako já. Už víš, jak jsem to myslel, Tomáši? Pořád se předvádí. Připravená Clarabelle? Už je tady. Tak pojďte vy dvě. Cestující už čekají. Podívej, Tomáši. Já tomu malému vozu ukážu, co dokáže opravdu úžasná lokomotiva. Jamesy, kolik to vezeš vagónů? Tomáš jel na stanici Knapford, aby tam vyzvedl cestující. Koukni na mě, Tomáši. Vezu ještě víc vagónů než James. Ale ty jsou prázdné, Filipe. Já vím, pěkně lehké, ale i tak jich vezu víc než James a potřebuji je v lomu. Ten malý nákladní vůz je občas pěkně rozverný. Ano, připomíná mi to malou cisternovou lokomotivu, která chtěla prozkoumat svět. Netrvalo dlouho a James začal litovat, že si nabral tolik vagónů. Bylo pro něj velmi těžké pokračovat v jízdě. Zvlášť do kopce.
Ale ještě těžší bylo ovládat je, když jel dolů z kopce. A v tom se to stalo. Pomoc, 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 pomoc! Filip mezitím doručil prázdné vagóny a vracel se zpátky na kolejiště Shuntington. Pomozte mi někdo, haló? A? Haló? Kdo je to? Tomáši? Jamesy, co děláš tam nahoře? A, to jsi ty? Měl jsem nehodu. A... Nehodu? Nepřibližuj se, myslím, že spadnu. Rychle, dojeď pro pomoc. O ne. Vidíš, Jamesy? Říkal jsem ti, že jsem moc silný. Ano, děkuji. Ale pořád se nemůžu vrátit zpátky na koleje. Neboj se, dojedu pro pomoc. A počkat, nemůžu. Jamesův strojvedoucí naštěstí našel domek, odkud mohl zatelefonovat o pomoc. Haló? Aha, jo, chápu. A je. A kde se to přesně stalo? Percy ho poslali, aby přivezl Rockyho a James tak mohl být zvednutý zpátky na koleje. Ajeje, můj úžasný nátěr je teď velmi poškrábaný. Alespoň si nespadl až na zem. Díky mně. Oho, přesně tak, díky Filipovi. Ano, děkuju, Filipe. Mrzí mě, že jsem předtím říkal, že se předvádíš. Vážně? Předvádím? Zvláštní, že si to říkal zrovna ty, Jamesy. Řekl bych, že tím, že jsi nabral více vagónů, než uvezeš, ses taky docela předváděl. Omlouvám se, pane. James se museli odvést do strojovny na opravu. A i Filip potřeboval opravit. Ale nejdřív chtěl všem lokomotivám povědět svůj příběh. A tak jsem vystřelil spod mostu a bum! James mi přistál na střeše. A tak jsem ho zachránil. A když tam dorazil tlustý přednosta, řekl, že James se předvádí, protože si nabral tolik vagónů. Jsi opravdu statečná malá lokomotiva, Filipe. A taky silná. Možná, ale právě teď se zrovna předvádíš ty, Filipe. Jo, ale ne tolik jako James. Musíme tomu malému vozu najít jiné místo na spaní. A ještě víc jezdí světem jako nic, každý barvu jinačí, náklad svůj vždy roztlačí, úkol velký vždycky mají, tak na cestu se vydávaj, s přáteli je Tomáš rád, míří přímo k vám.